je Golden Hour, nebo jak se tomu sakra říká. A já jsem tady, no. Čerstvý sníh. Paráda. Tak. A dal jsem si takovej úkol dostat se k tomu západu slunce dřív, než zapadne. Abych měl hezký výhled a mohl to tam hezky zdokumentovat. Takže se tady tím mrtvým bolem dostávám ke svýmu cíli prostě, no. Je tady fakt hodně sněhu. To, co vidíte, je mikrofon, ale je tu dost sněhu. A je mi zima na ruce klasicky. Protože já klasicky si nikdy nevemu rukavice. Takže je mi vždycky zima. Ale tohle, to je nádhera. Takže je mi to, snažím se, aby mi to bylo jedno. Vzal jsem si do batohu nějakou svačinu a ráno jsem měl matečko, takže paráda. A už tam skoro budu. Jo. Zdeno! Zdeno! Není tu. Takže tam jdu. Jdu si tam hodit hamaku. Jsem tady poprvý. Na druhé straně to vypadá takhle. Takže je to hnusný, ale na té druhé straně je to takový krásný. Terén je tady dost na nic, ale zjistil jsem, že džíny jsou do sněhu úplně nejlepší. Reálně, ale to není, to jako bez joke, fakt takový jsou. Tam je nějaký posed. Takže jsem se takhle zabydlel. Mám tady jako hamaku v báglu. Mám fantu a kitketku. Slunce už bude zapadat. A tam se jdu podívat k posedu, ale poslechněte si ten sníh. Není to paráda? Já myslím, že jo. Takže tady nějaký posed. Tady jsem poprvé.